Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Sobodného rádia je, jako už jistě všichni víte, Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej a jsem rád, že se tady zase vidím. Děkuju, krásný večer tobě i všem posluchačům a celému rádiu, i technickému a organizačnímu zabezpečení celého našeho rádia. Eh, Ivane, budeme se bavit dneska spíš jako předvánočně, samozřejmě zabrousíme mm -hmm. taky na to dění. Nicméně, jak vnímáš v současné době eh, předvánoční dění u nás eh, v republice, v Evropě, ve světě? Eh, já teda, abych se ti přiznal, tak já tam kromě toho šílenství nákupního tak nic nevidím, že by se tady v rádiu nějakým veřejnoprávním, nebo že by se to připomínalo. Jak to vidíš ty? Možná, že jsem zalezlý tady a furt něco dělám. Dobře, já začnu trošku jinak. Začni, jak chceš. Vánoce, Vánoce <laughs> přicházejí, zpívejme, jsme přátelé. Um. Máme Vánoce a zaplať pámu, že je máme. Zatím ještě protože uvědomme si, že když začaly předvánoční trhy, tak nám je zakázali, že nic takového být nemůže, že to nesmí. A druhý den najednou ticho a v tichosti se farmářské trhy, trhy, jak se tam, jak se tomu říkali, ne noční, zimní trhy a podobné trhy se v podstatě provozují. Jenom se to nesmí jmenovat vánoční. Jenom se to nesmí mluvit, jako říkat vánoční. Nicméně vánoční reklamy v televizi probíhají. To znamená, že ten tlak na zrušení Vánoc, jako v podstatě historickému, křesťanskému, nicméně kulturnímu svátku, který je udržován v našich rodinách po generace, tak si nedovolili udělat tak tvrdý útok, <coughs> pardon, jak byl ze začátku naplánovaný. Ten, ten byl jednoznačně nekompromisně, že ty Vánoce se zruší, že se nebude nikam chodit. Vypadalo to, že se zase zavřou okresy. Jo? Prostě bylo, bylo to směřované do toho, ale ten útok začal a najednou skončil. Tak ono to skončilo proto, že když to vyhlásila ta Eurokomisařka z Malty, Peliová, nebo tak se jmenovala? Pelosi? Ne, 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 ne Paliová. Myslím, že Paliová, <kly> to je jedno. Mm -hmm. Tak ta vyhlásila, že by se nesměly používat slova Vánoce, nesměly by se používat jména svaté rodiny, ano? to znamená Ježíš Kristus, Jozef a Marie. Bylo doporučeno, aby se nedávaly jména Marie, Jozef a Jan. Jo, dětem, jo. Prosím, <laughs> dětem, dětem. aby se nedávalo. A zvedla se vlna v odporu i v takových, řekl, prounijních státech. Tak ona to potom stáhla a řekla, že to bylo jenom jako pracovní zkaz, keci okolo. No, Ale ty snahy o zrušení Vánoce, jsou jsou. jsou, jsou. Ale nedovolili si. Už nemají, Zatím tu sílu, to už nemají tu sílu, aby tohleto... Tohle je umírající kobyla, která kope a která do poslední chvíle se snaží prostě prosadit to svoje, co nejvíc to jde, ale už tu sílu nemá. Takže veselé, šťastné Vánoce. Budou takové, jaké si je uděláme sami. Dokonce jsem viděl jednu krásnou reklamu, nevím, či to je, ale jak chodím po ulicích, tak, tak mi to padlo do oka, kde je tam napsáno: letošní Vánoce darujte sami sebe. Ale o tom ty Vánoce jsou? Darovat sami sebe. Aby se rodina sešla dohromady, aby člověk se utvrdil v tom, že je tady někdo, kdo se o mě postará, když nemůžu. Je tady někdo, ke komu můžu přijít, když je mi špatně. A že tady někdo, kdo touží potom, abych k němu přišel. Že tady někdo kdo mě potřebuje, že potřebujeme jeden druhého, že jsme rodina. Ano, tady je snaha těch globalistů nového světového řádu o to, aby se ta společnost maximálně atomizovala. Ano. Rozdrobit to na jednotlivce, kteří budou citově ploší, kteří nebudou mít nikoho rádi, které nebude mít nikdo rád. Ano. To znamená, že to budou jednotlivci, kteří se budou poflakovat tím životem. Jak tomu říkal můj otec před... Počkej, to mě bylo asi sedm let, no. No, pětna, trošku je to děje, ano. Ale ty říkal, když člověk žije a nic po něm nezůstane, je jako kulka. Udělá to fí a konec. Ano. A právě proto mě říkal, abych já žil, a říkal, to mi to bylo asi sedm, šest, sedm let, osm, tak abych takhle nepromarnil svůj život, aby ten život za něco stál. A tohle to přesně, tu kulku, fý. A konec. Ano. To chtějí oni udělat. A ta rodina jim v tom vadí. No samozřejmě, protože ta, ta, ta rodina je základ toho, že je tady nějaký vztah. A v tom vztahu tam může dojít k tomu citovému splanutí. Tam vlastně se objevuje a roste láska. Což je v podstatě, když nebudeme mít lásku, tak pro co budeme žít? Teď to je to, co nás udržuje při životě, to je to, co nám dává sílu tady tvořit něco nového, něco krásnějšího. Dobře, budeme dělat chyby, samozřejmě každý člověk dělá chyby. To, proto, proto jsme člověk, proto lidí, jsme lidmi, lidmi ano. proto jsme člověkem a nejsme komputerem. Tak. Zeptám se tě ještě na druhou věc. V současné době, a už je to delší dobu, to trvá, se staví záměrně. Proti sobě generace. A daří se jim to. Hmm. Oni se vůbec záměrně stavějí lidi proti sobě. K tomu se ještě dostaneme. Ale stavějí se proti sobě generace. A já si vzpomínám na jednoho psychologa, se kterým jsem musel pracovat, který mi říkal velmi moudrou věc, a když si dovolíš, zopakuju, je to krátký. Děti, které neznají lásku prarodičů, babičky a dědečka, přicházejí ve svém životě, O ohromnou míru citu. Uhum. Protože rodiče se o ty děti starají materiálně, vychovávají je, když to prarodiče je jen a pouze milují. A proto ten vztah prarodič, dědeček a babička a vnuk-vnučka tak je tam, kde to funguje, je skvělý. Má to tak být. Nemyslíš si, že i to, jak se staví generace proti sobě? Záměrně. Mm -hmm. Že to se snaží, aby opravdu ty lidi přestali být lidmi a stali se nějakými kyborky. No určitě, protože tam je nejenom ta láska, tam jsou i další věci. Ty základní hodnoty pro život, o které se člověk opírá při svém životní rozhodování, tak se přináší ob generaci to, co mi řekl děda, to, to, prostě jeho postoje, tak jak on se choval, tam člověk je bere právě díky tomu, že to není otec, to není ten, kdo mě směruje, to, je, to není ten, komu já se zodpovídám, ale to je ten moudrý rádce, který mi pomáhá, který mi říká ty základní věci, ty jeho zkušenosti a to jsou ty pohádky a pověsti, ve kterých je skryto to člověčenství, ten základ, který nás potom vlastně formuje a který nám umožňuje v různých potom mezních situacích, do které se v životě dostaneme, tak nám pak pomůže se správně zorientovat. Ono, to, ta manipulace s tím lidstvem, ona je i vidět na pohádkách. Máme Vánoce, čas pohádek. Já si nedokážu představit Vánoce, Abych se nepodíval na tři popelky pro, popel, tři no, tři ožíšky ožíšky pro, popelku, pro popelku. Protože já ji považuji za jednu, za, ne za jednu, za úplně nejkrásnější pohádku, kterou jsem v životě kdy viděl. Oni nám teď nabízejí, já se na to nebudu dívat, ale nabízejí nám tady nějakou, nějaký norský paskvil, který natočil na, na, na motivy tohle toho. A už nám do toho montujou zase ten ten gender problém. Že se tam mají líbat dva chlapy. Umíš si představit, že v době, kdy se před 60 nebo kolika lety točila popelka, že by tam dali tuhle tu scénu? To je prostě, jak bych to řekl? Absurdita, že? Ono je líbat se a líbat. Já znám situace, kdy chlapy se objímají a že se políbí. Ale to je chlapské políbí. To, to, něco to něco no. No. je něco jiného. Tohle to je v podstatě sexuální ano, intervenci, ano. Se, to, to je té deviace, to je, to, je, to je vnucování v podstatě nepřirozených sexuálních zvyklostí do mladé generace. Protože pro boha sex je nádherná záležitost, pokud je mezi dvoma lidmi, kteří se opravdu milují a které vede k tomu, že můžou splodit dítě. Kristepane, to je to to nejúžasnější, to nejkrásnější, to nejfantastičtější, co může být. Základní podstata života. Ano, to je základní podstata a života. Tohle je útok nad, na, na ty nejcynější věci, které člověk má. Já nemám nic proti tomu, a mezi mými přáteli jsou gejové, například velmi dobře si rozumíme se Zděnkem chytrou. Uh -huh. Mám ho rád, je to, je to skvělý férový člověk. Je gej. No, hovoříme o tom, zkrátka je to fakt. On je zásadně ale proti těm všelijakým gay parádám a proti tomu, aby děti, aby ty gayové si mohli se ženit, vdávat nebo já ne, a adoptovat si děti, protože on tvrdí, a já si myslím, že je neskutečně rozumný, on tvrdí, že člověk s jednou nohou může snít o olympijském vítězství na 100 metrů a nikdy ji nedosáhne. Zkrátka mu to nebylo tou přírodou dáno, dáno. tak těm gejům a lesbám není tohle dáno. dáno. Jo? Takže nic proti tomu. Ale co mě vadí, jakým způsobem se to dneska strašně prezentuje. Představ si, co říkáš tomuhle Ivane. Dneska jsem čel. V Paříži se za uh, milion asi 200 tisíc euro vybudoval unisex záchod, byl používaný jenom na pist, to znamená na malou stranu, kde byla v prostředku, ne kabínka, ale v prostředku byla káť, do které se močilo a močili tam dohromady muži a ženy a 86. pohlaví a 153. pohlaví, ale museli to zavřít, protože tam do toho lidí dělali i velkou potřebu, protože nikde jinde nic takového nebylo. A tak se strašně rozčilovali a zavřeli to. Umíš si představit, jak, to tam, jak se asi musí cítit normální člověk a je úplně jedno, jestli chlap nebo ženská, když musí, a známe to všichni, když člověk musí, tak musí, aby tam šel a tam koukal na močící ženy, na močící chlapy v obráceně. Není to, nezbláznil se ten svět? Tohle to, ještě to, co říkáš, tak to, to jsou, řekněme, věci kulturní, které nám strašně vadí, protože jsme nějakým způsobem vychovaný. Ale teď si to mám z pohledu té ženy, která má před cizíma chlapama se má obnažit a, a svoje, svoje, svoje nej, vlastně nej, nejtajnější nebo nejchránější svoje ústrojí tam obnažit, odhalit a v podstatě být bezbraná. Když to je to je, to, je, to, je, to je absurdní, prostě to je. Pro ženskou něco takového musí být šleně deprimující. To je, rozumíš tomu? No rozumím, já si to nedovedu představit. To... Nedovedu si to představit, ale takhle směje takhle svět. Jsem šir, a vidíme to i na to, jak se, jak se. Dneska jsem zrovna četl, že se Evropská komise nedoporučuje, aby se dávali dětem jména Jozef, Marie. A Jan, že jo, a tak dále. To znamená, všechny biblická jména by se neměly dávat. A asi nikomu nevadí, kdyby se ty děti jmenovaly Mohamed nebo Achmed. A jsem rád, že jsi s tímhle tím začal, protože když si, když vejdeme tedy do toho světa, tak tam v podstatě, pokud první dítě není Mohamed, tak je Ali. Ano, ano, ano. Jo, tam prostě, tam nějaká taková a Ali různost... je ekvivalent Aláha, samozřejmě. No, jako ta různorodost men tam v podstatě neexistuje. Hmm. Jo? Tam jenom, že když je to pátý syn, tak už prostě Mohamed a Ali už jsou vyčerpaný, tak, tak dostal nějaký jiný jméno. Ale to si nikdo z nich nedovolí, aby tyhle ty jména, které jsou vlastně povinný, a, a, aby ty nejstarší děti neměly. To no, nejde. Tady nám budou nařizovat nebo zatím to nenařizují, ale doporučují, která jména smíme dávat tak která nesmíme. No to, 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 jsou, to, je další kus té salámové metody, no. jak, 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 se to odřezává a likviduje už si ty naše pozitivní rodinné křesťanské hodnoty. máš pravdu, jo. Tady si lidi tvrdí, mě na nějaké křesťanské svátky a na tyhle ty křesťanství mně na tom nezáleží, já jsem nevěřící a nevěřím v Boha. A přitom si ty lidi neuvědomují, že ač nevěří v Boha, tak jsou vychováváni a žijí v křesťanských ano, zásadách. V ano, křesťanské k... kultuře. Ivane, proč ty lidi, většinou mladí lidi, dneska přestávají tu kulturu, židovskou, křesťanskou, židoskou, křesťanskou ano, kulturu, ze které jsme vzešli? Ano. Proč oni se jí vysmívají hodně? Proč oni z toho dělají takovou bramboračku, když v podstatě tak naše kultura byla založená na základech desatera, to znamená no. slušnosti? Proč to takhle je? No, pokud má projít tvrdá islamizace, která umožní potom fašizaci společnosti velmi jednoduše, No tak se musí nejřív rozbít ty základy, na kterých ta společnost stojí. Vem si, že ateismus jako světu názorový směr, to znamená, že já odmítám Boha, tady žádný Bůh není, tak vznikl pouze v křesťanském prostředí. To je produkt křesťanského prostředí, které je natolik, řekněme, vyspělé, tolerantní. tolerantní že umožnilo prostě i tu, tuhle úchylku z, tohoto toho hlediska, pohledu, že prostě já věřím v Boha, ale já ti ho nevnucuju. Když tomu nevěříš, dobře, já ti tady předložím nějaký důkazy, buď tě budeš akceptovat, nebo nebudeš. No tohle to si v islámském prostředí nikdo nemůže dovolit, protože pokud jenom naznačí, že by nevěřil Faláha, tak je o hlavu kratší. Ale nejenom to. <coughs> Představ si, že jsou turkické na, jazyky, které pro nevěřícího ateistu nemají výraz. Oni nemají výraz. Já jsem to čet uh, v cestopisech no, protože takový člověk Zekunda, neexistuje. No? Protože oni tam přijeli do těchto těch určitých islámské země a oni si jich ptali, si věří Faláha nebo něco jiného a oni říkají, že nevěří v ní, že jsou materialisti. A oni to nechápali, protože oni proto neměli výraz. Mm -hmm. To je přesně to, co říkáš mm -hmm. ty. Takže, ale v podstatě tady se vedli v rámci křesťanství nevěřící, teda jako nevěrci, protože nevěřící to je ve smyslu nevěřící faláha, teďka tak, takové kliše, <laughs> tak řeknu ateisti, anebo agnostici, tak se vedli i války. V současné době vyprovokovali, řízeně vyprovokovali občanskou válku mezi většinou očkovaných a menšinou neočkovaných. Je to mnohdy vyostřené, já to vidím na těch diskuzích, takovým způsobem, že ti lidé, kteří se tam spolu hádají, tak by spolu snad nemohli jít ani na kafe, aby se nepobili. A je to zase o tom, o té výchově. Pokud ten člověk je vychován v té naší křesťanské tradici, tak dokáže akceptovat tu různorodost, tu různost, dokáže akceptovat, že ten druhý si nerozhodl tak jako já, ale rozhodl se opačně. A pokud to nechce po mně, pokud mi to nevnucuje, tak prostě ho v tomto směru budu tolerovat. Jo? A jsme u té výchovy. Jsou rodiny, které někdo naočkovaný je a někdo naočkovaný není. Jako, pokud se ty lidi mají rádi, pokud se respektují, pokud jsou ochotní tu různorodost brát do úvahy a tolerovat ji, tak je to naprosto pořád. Ale je to máš pravdu, je to vyhrocený, je to umělé štvaný proti sobě, začíná to už tím... společnosti. Tak, začíná to těma rouškama. Všichni máme spoustu důkazů, viděli jsme, jak ti, kteří zahalení v rouškách, vykřikují do televize, když se pak klapne kapka a náhodou někdo zapomene tu, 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 kameru. tu kameru vypnout, tak sundávají roušky, objímají se, normálně se chovají tak, jak se chovali před třema, pěti lety. To znamená, je to šaškárna, je to, je to všechno mířený na to, aby se lidi mezi sebou požírali, aby byli nejednotní, protože pak se s nimi dá lépe manipulovat. A celá ta aféra očkovací v podstatě je o tom, aby lidi nemohli. Je to uměle vytvořený problém. No. A je to takový problém, že se za ním schovají takové šílenosti, jako je přeformátování světa jako takového. No, eh, Ivane. Já jsem se marně snažil někde dohledat, jestli na COVID zemřel, zemřel nějaký vrcholný politik. V České republice ne. Já jsem to hledal a zjistil jsem, že někde v Jižní Americe jeden ten politik na COVID zemřel, a když jsem si to rozkliknul, tak jestli jsem si to dobře přeložil, tak on zemřel s COVIDem, protože měl onkologické onemocnění a ten COVID mu pomohl. Jak je to možné, že tady umírají a jsou na jípkách lidé i se třemi injekcemi Pfizeru, ale není tam žádný politik? V České republice třeba, v Evropské unii. Takže kdyby tam byl, tak by se to určitě vrfláklo. Jak je to možné? Hmm. Ten virus jde jenom na PREPS? Ten virus zde je řízeně jenom na plebs. Ten je, ten, je, ten je vymyšlený na to, že jenom plebs ho, ho bude respektovat a jenom plebs s ním bude umírat a bude šťastný. A ostatní se tomu plepsu budou smát, že jim zase skočili na vějičku. Mm -hmm. Vem si důsledky celé této koronavirové šaškárny. Když se člověk podívá a veme si reálná čísla, ne ta, která jsou zveřejňovaná na naplněných článkách, stránkách, ale čísla, která jsou, protože je spousta statistik zveřejňovaných, ať už povinně nebo nepovinně, historicky, takže se dají dohledat nádherné věci. Jsou lidi, kteří si s tím dají samozřejmě práci, takže, takže se tomu věnují. Zmizely zápaly plic, záp zmizely záněty průdušek, Všechna respirační onemocnění, jaká jsou, tak jsou jenom covid, no, no. nic jiného. Takže buď je covid strašně dobrý lék na tyhle ty nemoci, nebo já si to neumím vysvětlit. Když si vemeš umrtnost jako takovou, zásadním způsobem dosud se nezměnila, ona se teď začne měnit, jo, ale bohužel to je... To, je, to, je, to, je, to komu se dostaneme. K tomu se dostaneme. Takže v podstatě je to jenom hra s čísly. Všichni nosí roušky, všichni se nechávají očkovat, všichni jsou vyděšený, ale ta příčina v podstatě, co? Dobře, je tady nějaký COVID-19, což je nějaký jiný, nezvyklý, zmutovaný kmen koronaviru, ale koronavirů jsou tisíce a žijeme s nimi Miliony, od, od miliony let. Takže v podstatě je to nějaká další varianta, která má... Jak se má, mohla vůbec objevit? Jak to, no, že tady dřív nebyla? Jestli, byla, jestli je uměle zmutovaná ne, nebo přirozeně? No. Z klasického koronaviru, který tady byl tím 100 000 let a byl v těch netopejrech, jim je nehrozil, nepřenášelo se to nic... Tak se to vytáhlo, udělalo se tam nějaké ty změny, aspoň podle toho, co říkala paní doktorka Peková. Uhum. Mimochodem, paní doktorka Peková dostala ocenění na americkém lékařském časopise, protože ji tam napsali jako jednoho z nejvýznamnějších lékařů, co se zabývají virologů, nebo těmi viry. Tak ta tvrdí, že ten virus tady byl, ale že nebyl škodlivý, no že se tam udělali nějaký chemický, ty, ty laboratorní, změny, takže... Genetický změny, no, tom, že to, no, to na to. tam do toho... Řekni způsob. mi ještě jednu věc, kterou, kterou ne, neumím pochopit. Ty jsi říkal správně, vymizeli najednou všechny ostatní nemoce. Dneska jsem četl, že 34 tisíců, nějak někdo to tam psal, 34 tisíc za poslední rok zemřelo na covid. Tady u nás na vesnici jenom za Poslední dva měsíce zemřelo asi šest starých lidí, přes 80, uh -huh. pod 80. Ani jeden z nich nezemřel na COVID. Ale nevíš, co má napsaný v pitevní zprávě? Tak. Jo? Tady zatím hlásili, aspoň se člověk co se baví s těmi pozůstali. A teď budu, teď budu, řekněme, hnusný, jo. Ale patolog, který pokud dotyčný umírá v nemocnici, tak tam je doktor, který má službu a který mu napíše úmrtní list. K tomu se nějaký koronar nevolá, koronar se volá, akorát když policajti někoho najdou doma, aby, aby prostě zjistil to. No a to je zaměstnané z nemocnice, že jo? A když se koukneš na úhradovou vyhlášku, tak pokud je to člověk s covidem, tak dostane třikrát víc, než normálně. No tak bude, by mu tam ten covid nenapsal. Ano, ano, ano. ano ale další věc, Ivane. A je to neprokazatelné, protože, no, protože lidé, kteří umřeli s COVIDem, se nesmí pitvat. Ano, to říkala patoložka, která u mě byla v rádiu, paní Monika Vachsmundová, že je, že to není zakázáno, ale je to doporučeno a je to takový úzus, teda taková dohoda nepl, nepsaná, že se pacienti zemřeli na COVID ne, ne, nepitvají, aby se nezjistilo, jak to se je to, Je to systémově všechno postavené tak, aby lidé žili v iluzi nějaké, ale v okamžiku, kdy někdo jako odborník do toho začne vrtat a začne jít po těch, tak je to neprokazatelné a je to v podstatě právně nenapadnutelné. To znamená, je to připravená dlouhodobě, připravená velmi pečlivě, připravená, jak se to řekne česky slušně, Svinárná. Svinstvo. Dostal uh, jsem mail, že byli v jednom domově důchodců, napsal mi to paní, která tam pracuje, že tam před časem byli navočkovaní po druhý, pak po třetí tím Pfizerem ty babičky a dědouškové, kteří teda už byli přestálí a byli v tom, byli v tom domově důchodců. A ejhle, uběhly dva měsíce a polovina těch oočkovaných důchodců zemřela. Nepíše se, jestli na covid s covidem, nebo zkrátka zemřela. Je zajímavé, říkala ta paní, já mám jméno, já adresu mailovou, všechno nebudu to tady říkat, aby nepřišla o práci, uh -huh. protože žijeme bohužel ve fašismu. Ano. Tak ti neočkovaní, kteří těch pár neočkovaných, kteří se odmítli, kteří ještě dokázali vzdorovat, nezemřel ani jeden. A potom jsem dostal na základě tohohle toho, co jsem říkal tady v rádiu, tak mi přišel mail okamžitě, No, že to tež se stalo ve vrchlabí. A v dalších místech. Ivane, mně to připadá, že to očkování je tak zvaná důchodová reforma. Ano, je to jeden ze způsobů, jak ulehčit státnímu rozpočtu, protože ideální daňový poplatník pracuje, pracuje, pracuje a v okamžiku, kdy přestává pracovat, umírá. To je ideální daňový poplatník. Něco jako včera dělnice. Ano taky když přestane, přestane mít schopnost, tak umře. Vyrábět teda ten metr. Ten metr. No, no. A jako bohužel je to k tomu směřováno, a ne, ono tohle to vylejzá, ale i, už i z mainstreamu, protože viděl jsem graf, který byl, nevím, jestli to byl ze seznamů nebo z novinek, který byl převzatý z Velké Británie, počet lidí umístěných na jibkách jo, s vážným onemocněním, a je to tam neočkovaní, očkovaní první dávkou, očkovaní druhou dávkou, očkovaní třetí dávkou. A neočkovaní je nejvyšší sloupec. No? Menší sloupec je jedna dávka, ještě menší sloupec je dvě dávky a ještě menší je tři, no to protože těch třema dávkama není tolik. Ale když první, druhou a třetí dávku Schrneš do jednoho grafu, sečteš. sečteš, to znamená na neočkované a očkované, tak zjistíš, že jich je asi o 30% víc než těch neočkovaných. Hmm, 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 hmm. Takže vlastně tím očkováním oni si snížili imunitu tak, že se dostali na jednotku intenzivní péče. Další zajímavá věc, taky jsem si říkal. Nedávno jsem se dočetl, že je asi 6,5 milionů Čechů, českých občanů o očkovaných minimálně dvěmi, dvěma dávkami Pfizeru. Říkalo se zpočátku, že po jednom očkování bude tečka, pak po dvou, teď už po třech. Dokonce jsem čet nějakého představitele Pfizeru díky tomu Omikronu, že se budou muset dělat čtvrté a páté posilující dávky a tak dále tak dále. Ale Ivane, jak je možné, že máme stejný počet onemocnění, když máme dvě třetiny lidí očkovaných, tak by logicky mělo to onemocnění postihovat tu třetinu neočkovaných. A tam by měly být vysmátý. A... No. To znamená, že těch, těch pozitivních by měla být třetina. Ale přitom my jsme tady měli teď nedávno úplně nejvyšší počet pozitivně testovaných od počátku té pandemie v roce 2000, v zimě 2019, jo? Jak je to možné? Tak jedna otázka je, co, co se vůbec testuje, protože to, do dneška není jednoznačně určený, jestli ten, ty testy vůbec jsou k něčemu. Nicméně oficiálně samozřejmě jsou, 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 uznávaný. I když sám vynálezce tohoto testu vykřikuje, že ten test na to není vůbec určen, že prostě se testuje něco úplně jinýho. Ale tak, jak je v Biblii napsáno, strom poznáte po ovoci, tak se koukněme na důsledky, které nám to přináší. A ta statistika nehovoří ve prospěch očkování. Naopak. A dobře, každý člověk je jiný, ale já si teď vzpomínám na rozhovor s jednou paní, která s vyděšenýma očima zahlená vrouškou, třikrát navočkovaná, kašlajíc a chrchlajíc mě obvinovala, co já si to dovoluju tady běhat jen tak, jako, že, že, co si myslím, že tady něco roznáším a ona se bojí, že umře, protože já jí můžu nakazit. Jo? No, ona zabalená, ovočkovaná, s vytřeštěnýma očima. A já, dobře, nebylo pod nulou, byly nějaké dva stupně. Tady běhám v košili a, a, a dovolím si prostě být veselý a dělat srandičky. A být zdravý. A, a přitom ale ji ohrožuješ. A já ji ohrožuju. Ano, to jsou, to jsou zbeblí lidi právě. Takhle to mělo být a taky to taky je. Takhle to mělo vypadat, proto to takhle k tomu vedli. Další taková věc, Ivana, která kazí lidem vánoční, a to jsem dneska zaslechl, když jsme byli nakoupit, byl jsem teda zhrozen, my jsme tam byli dopoledne, protože žena říkala, musíme nakoupit dneska, zejtra to už bude blázinec, protože potom mají zavříno, tak aby jsme tady něco měli. A pro mě to je vždycky trauma. A já jsem si tam říkal, Ježíši Kriste, tam nebylo kde zastavit auto, tam v ohromný parkoviště, který normálně zeje prázdnotou. Tentokrát tam lidi čekali v aute na to, až někdo s nákupem odjede, aby se tam mohli postavit. A já jsem poslouchal ty lidi, protože já nekoukám po tom zboží, já jezdím s tím vořejkem, co by jako, jako nosič, kuli. A tak uh, jsem poslouchal ty lidi a koukal jsem. Uh, za prvé bylo tam pár lidí, jenom pár lidí v tom přeplněném supermarketu, kteří měli ten, ten respirátor pod, pod nosem. Zatímco předtím, když jsme tam byli, tak tam tu a tam se objevil někdo, kdo to odmítá, tak dneska ne. Ale co jsem zasle? Tam se bavili dvě starší paní z toho, že poslouchali v televizi nějaký rozhovor a ono to paní vypadá, že snad po novém roce hned bude válka. Jo, já jsem si říkal, takhle se straší lidi. Byli to starý paní, jo, byli starší než já, protože to už je co říct. A oni je takhle blbnou. Ivane, myslíš si, že opravdu ten Zelenský, ten Kašpárek, když tvrdí, že po novém roce se chystá vpát ruských armád na Ukrajinu, z čehož by mohla vypuknout válka. Myslíš si, že to je reálný? Nebo se na to ten Putin vykašle? Co by na ty Ukrajině dělal pro Boha? Putin se na to nevykašle, protože nemůže. Putin je zahnaný do kouta. Je zahnaný do kouta, kam ho tlačí v podstatě od dob Gorbačova a Jelcina. Ta situace už se vyostřila natolik, že to Rusko v podstatě má dvě možnosti. Buď se postaví a nebo přestane existovat. Putin je v tom koutu v podstatě zhruba 10 let. A on těch 10 let se usmíval na své západní partnery a a žádal je a prosil je a říkal, ne, tohle to mi nedělejte, jo, to by se to nelíbí, tak dostaneš sankce, ale nedělejte nám to a tohle to. ještě se ti to nelíbí, ještě dostaneš sankce. A trpělivě tohle to snášel a podporoval vývoj a rekonstrukce armády. Rekonstrukce armády Ruské federace je ukončena. Armáda je vyzbrojena současnými a perspektivními zbraněmi a zbraňovými systémy. Má zbraňové systémy, které nemají analoga, to znamená, mají jenom oni a nikdo jiný, mm -hmm. a najednou má vojenskou převahu. Tak jako za druhé světové války všechno vrazili do zbrojního průmyslu, tak za posledních deset let všechno vrážili do výzkumu a zbrojního průmyslu. Mm -hmm. Proto čísla, jak se bere HDP a tohle, protože tam se bere spotřební koš a tohle, tak u Ruska jsou stříleně nízká protože všechno, co Rusko vydělalo, tak rvalo tady do toho výzkumu a vývoje. A dneska je Rusko v situaci, že řeklo dost. Červená linie. Červená linie a, říká, a dost. A, a nic takového nebude. Všichni víme, že je to kolik? 14 dní, co byla ta schůzka Biden-Putin. No, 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 tak tam podle toho, co se ke mně doneslo, Biden řekl, no tak nám řekněte, co vám vadí. A ty požadavky jsou na stole zhruba týden. Já tě skočím na jednou větu no. větou. Na mainstreamu našem, teďka nevím, jestli na seznam zprávách nebo i děsu, neho, bylo napsáno nehorázné podmínky Putina. Nehorázné ano. podmínky. Ty nehorázné podmínky spočívají v tom, že Putin řekl, chceme mít zabezpečení takové záruky, který má i Spojený státy. Zbraně, které můžou teoreticky ohrozit Spojené státy, jsou v takové vzdálenosti, že jsou několik tisíc kilometrů od hranic. My chceme ty samé podmínky, aby zbraně, které mohou ohrozit Ruskou federaci, byly několik tisíc kilometrů zdáleny od hranic Ruské federace. V podstatě položil na stůl, že by se z geopolitického hlediska. Měla situace dostat do roku 97. To znamená, ještě před vstup České republiky a Slovenska do NATO. Já bych řekl ještě dřív, dokud je do no tam Tam se mluví 94. 97. rok, má, jo, tu. Dokud postaci, ještě existovala Varšavská smlouva. Oni v těch podmínkách není, že chtějí, aby uznali Varšavskou ne, smlouvu. V, v té době to tam to byla rovnováha ještě. No, ale až tak daleko nešli, až k rovnováze. Jenom ke zbrojní rovnováze. K tomu, co slíbili Gorbačovi, že nebude se na to rozšiřovat směrem na východ. Včetně Česká a Slovenská. Včetně České a Slovenské republiky. No, no. A že americký voják prostě tam nebude, že tam ty základy nebudou. To znamená, ty požadavky jsou v podstatě ten stav vojenský, který byl v tom letom období. Ale to no. znamená likvidace. Amerických základen. V pobaltí, na Ukrajině, v Polsku, na Slovensku, v Čechách, v Rumunsku, v Bulharsku. Bulharsku, v Gruzii, v hmm. postsovětských zemích tam mají všude. Tak. A američané? Co? To jsou celá nehorázné podměty. No samozřejmě. Pro média, stoprocentně. Pro reálnou politiku. Americká politika vždycky vycházela z pozice síly. Pokud se ti to nelíbí, tak dostaneš po tlamě. V Iráku Hussein řekl, že nebude prodávat ropu za dolary, tak mu bylo vysvětleno. Ne, to byl Kadáfi. No, Kadáfi. To byl Kadáfi. No, to, to byla Libie. No, ale v Irák, Irák bylo to to samé. V Libii už si ne, ne, nehledali žádnej, žádnou podmínku, ale v, v Iráku tam, tam řekli, že tam vyrábí zbraně hromadného no, no, ničení, skláduje, které se nenašlo. No, no. Ale v podstatě se tam uh, nešlo o nic jiného než, ne, než v Evropu. Jo? V podstatě v Libii, a, a sféry vlivu. A nebyla, nebyla síly, která by se Americe mohla postavit, takže Amerika tyhle ty věci dělala. Bombardování Srbska humanitární. No strašlivý. Prostě tenhle ten bezprecedentní akt poručení veškerého práva mezinárodního, všech mezinárodních dohod a nikdo nic s tím neudělal. OSN nic, protože Nebyl stát, který by v OSN prosadil proti Spojeným státům, že to se nesmí dělat, protože měli takovou sílu, že si to mohli dovolit. Oni, že dá... Spojené státy totiž OSN platí. No, ale o, o to nejde. E, buď, ne, jde o to. buď přistupují k těm druhým jako k rovnoceným. No to partnerům, oni ale to oni nedělají. Ale o tom OSN. E, 80 nákladů OSN radí americká strana. To znamená, že ty všichni představitelé OSN, aby se měli dobře z jedno z jakéhokoliv státu, tak budou na ruku právě Spojeným státům, protože ty, kdyby řeky tak nedostanete od nás nic, tak oni by šli finančně tak dolů, že by se museli rozpustit. No. Takže OSN je naprosto zbytečná organizace. No, není. Z diplomatického hlediska není, protože je třeba mít platformu, kde nějakým způsobem Zatím se tam musí... ještě platí právo VETA. Ano. Zatím ano, ale kolikrát se na něj Protože bolo. není síla. Tak. Jo? Ale prostě je třeba platforma, kde se tyhle ty lidi, ty diplomati můžou sejít a můžou prostě přední si jedna strana druhé. Ale je to prostě to. Podívej se, jak když byla válka v Jugoslávii, <kly> tak ruský velvyslanec při NATO, Proti tomu protestoval a chtěl to naníst na radu bezpečnosti, aby to mohli rusové Ale, ale, ale ani se to tam nedostalo. nedostalo. To, je, to je v pořádku, to jsou jednotlivé kroky, ale je třeba prostě nějaká platforma, kde se tyhle ty věci můžou řešit. I za druhé světové války, kdy proti sobě stříleli a válčili, pořád byly státy, kde se tyhle diplomaté mohli setkávat a, a řešit jenom, tyhle, tyhle strategické věci. co Hitler udělal, že ze Spojených národů tehdy, který založil Windsor Wilson, tak že odešli, aby se nemuseli nikomu zpovídat. Němci. No to no jo. Hitler o Německo z toho odešlo. V podstatě dneska tady máme rezoluci OSN, že Žádný stát nesmí napadnout jiný stát bez rozhodnutí a pověření Rady bezpečnosti OSN, no. která uzná, že to jinak nejde. Spojené státy vyprovokovaly několik válek. Ani jedna z nich výjima války v Koreji a války ve Větnamu, které prošly Radou bezpečnosti a byly posvěřeny. Tak žádná válka nebyla s pověřením, třeba v Afganistánu nebyla pověřená, aby tam válčili. V Irák, Libie, taky ne. Oni si dělali, co chtějí, ty američani. Ale to já ti, ti tohle neberu. Ale říkám, že je potřeba mít takovouhle nějakou platformu, kde se tyhle ty věci můžou řešit i jiným než vojenským způsobem. No, ano, to je potřeba, ano, ale mělo jo? by mít větší váhu. Tu váhu ti dává právě to, jestli je tam ta parita nebo není. Tak a teďka jdeme k tomu, co jsi chtěl o tom říct, o té převaze, teda teďka, že ty, No a teď. O tý, o tý, jestli vypukne ta válka nebo tu no Ukrajinu nebo ne. Tím, že Rusko se může postavit Spojeným státům, má ty možnosti, že je schopno udělat úder na Spojené státy, to znamená tím. Takové poškození, které by prostě. No v té doktrině tam, že, že budou všechna velká města zničena. No, no to, můžu, základny. To, prostě jsou to věci, které už jsou pro Ameriku jako takovou nepřijatelné, takže Amerika je donucena silou si sednout k tomu stolu jednacímu a nějakým způsobem najít nějaký kompromis. Ale v teletom směru, co se týká bezpečnosti Ruska, Rusko nemůže ustoupit. Takže co se týká Ukrajiny a základen amerických, to znamená i NATO, kolem ruských hranic, tam je to jednoznačně daný, že tam nebudou. Jsme v situaci jako u karibské krize, kde to bylo v obráceně, kde tím, že na Kubě se objevily ruské rakety, si Amerika uvědomila, že ta pozice, kterou měla tehdy sovětský svaz, tím, že měli rakety v, na, v Turecku, že je to pro ně nepřijatelné že s tím musí něco dělat, a jednoznačně řekli: Jestli vy tady ty rakety mít budete, tak vám je zničíme. To zná otevřená válka. A na základě toho pak došlo k nějakým dohodám. To samé, ta samá situace je dneska. Rusko jim jednoznačně řeklo, že pokud se nedohodnou, v nějakým rozumným horizontu, protože samozřejmě oni jsou schopni jednat o tom 20 let. Takže jim to prostě zničej vojenskou cestou, protože už jiná cesta není, protože když budou čekat rok, dva, pět, tak se hypersonické zbraně ukážou i na americké straně. Takže Rusko zase nemá čas nějak dlouhodobě jednat. Takže no se to bude lámat teď. Teď jsem čet, že se jim ta, ta supersonická raketa zkoušela a zase jim vybouchla. A navíc ale e, s četcem, jak se američany jsou zděšení, že se jim z, ze základny Murmansků, když to měli satelitně ošetřený, najednou ztratilo devět nejmodernějších ruských jaderných raket. To jsou všechno kroky, které, které... jsou připraveny k tomu, aby bylo podpořeno tohleto diplomatické jednání. Schopný vojevůdce zahájí válku až tehdy, když jí má vyhranou. Takže Rusko nejřív rozmístilo tyhle ty lety svoje zbraně tak, jak je mělo mít, to znamená ponorky do Tichého a do Atlantického oceánu, a dál, a dál, a dál. Strategický leté z je ukázány, jak nad Běloruskem, prostě to mají všechno přichystané, podchystané. Občas se ukáže náhodou ponorka někde, kde třeba kousek vod japonských břehů, tam odpálí raketu na ruský poligon a zase zmizí. Hmm, hmm. Takže je všem jasný, že ta raketa, že ta ponorka byla ruská a objevila se někde, kde, by, kde, kde je to zabezpečený hydrolokátorama a, a já nevím, co všim, neměla se tam dostat ani myš. Jo. To jsou a taky, byla tam? A najednou ona tam byla, odpálila hmm. raketu a zase zmizela. To znamená, ty brďo, já si myslím, že tady nic není a ona tam je a já nevím, kde. No, oni právě nevidí, kde těch devět ponorek je. No, a to nemluvím o Varšaviankách, hmm. které jsou ve středozemním moři hmm. jo a, a dalších to věcech. A jednoznačně řekli, že buď v nějakém rozumném horizontu, to znamená, já to vidím tak dobře, zná, se domluvěj a ta dohoda bude, nebo prostě ty základny nebudou. A je jedno, jestli bouknou, protože tam někdo udělá nějakou chybu z obsluhy a vybouchne to celý, nebo tam přilítne raketa a bouchne to celý. Mimochodem, do dneška není vyřešený ten výbuch Bejrutu. No, ano, není. Není to je ticho po pěšině. Je absolutní ticho po pěšině, jenom bylo, proběhlo, nevím, jestli to lidi asi nezaslechli, že libanonská vláda požádala Rusko o kosmické snímky mm -hmm. jo, z toho okamžiku, protože Francie sice slíbila, ale nic nedodala. Spojené státy tvrdili, že nic nemají a jednoznačně daný, že, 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 to prostě tam bouchlo něco, zbraň hromadného ničení, nebudu říkat, že byla jaderná, to nevím, to, protože nemám zase všechny tyhle ty informace. Ale bylo tam něco, protože to bylo hrozný výbuch, který by se normálním výbuchem nějakého letku nestal. Tak. Takže jo, tyhle ty všechny věci se braly do úvahy. Takže pokud bude válka, tak ta válka, která je nejpravděpodobnější, je, že přestanou existovat americké základny, ty, které ohrožují Rusko, to znamená základny v Pobaltí, na Ukrajině, v Rumunsku, v Polsku, na Slovensku a v České republice. My tady oficiálně žádnou základnu nemáme. Já nemluvím o tom, jestli naše oficiální... Ale neoficiálně tady jsou američtí vojáci v tom pozorovacím naťáckym centru. Ty, to je, já nevím, jak se to jmenuje, to jsou ty vojáci, co hledají ty, ty satelity, kteří, který snímají tu zem, jo. Podle údajů z Ramsteinu je na území České republiky deset útvarů. Já vím o jednom, já jsem tam byl. No, tak ty, ty ty jsi viděl to. A já jsem viděl mapku, na které je zaneseno 10 útvarů jsem, na území jsem České byl, republiky. To taky, no, no. No, no, no. A náš oficiálně... parlament, náš parlament o, oficiálně o něčem. Ano. Jo? Ale jsou, jsou místa, kam ani místní nesmí chodit na houby. Hmm, ano. Jo? ano. Takže to je pravda. To jsem zažil, protože když tam na tom místě v té staré volesové byly ruské rakety, oni se tvrdí, že tam, nebyly, že tam nebyly jaderné hlavice, no ale ty nosiče tam byly. Tak se tam nesmělo chodit, byl ten les celý za velikým plotem. Když potom se to otočilo, tak ten plot zbourali, <totrý> tak jsme tam chodili na houby, protože tam se nikdy nezbírali houby, protože se tam nesmělo chodit, takže oni se vysemenili, no to byly košíky hub sakra, pak se tam jednou jsem tam byl jako novinář a na, na té, na té základně, kde mi ukazovali, a to ti řeknu schválně, abych položil na ten vybetonovaný dvůr, tam co mají ty, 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 krabičku cigaret. Přesně v tu chvíli, kdy měl letět ten, ten satelit. No, asi za půl hodiny mi přinesli snímek a tam bylo napsáno, že tenkrát se kouřil ronsonky, tak jsem to tam z toho snímku přečet a bylo to z toho satelitu. No, jako tyhle ty satelitní snímky... A byli tam američani. Tyhle... Taky naši, ale taky američani. No, tyhle satelitní snímky jsou možné, ale zase je to ale. Jo? Je to technika. Nesmíš mít mraky. Je tam spousta dalších... Ne, já jenom říkám, alších, co, co jsem krínosů, zažil, co jsem viděl. Nevazný. Ale ano... Je to to, ale takhle se neskenuje samozřejmě celý povrch, protože na to, na to nejsou prostředky. Jo. Takže to se dělá jenom tam, kde je zájem. Takhle tam se něco pohlo, tak tam se podíváme podrobně. Tak. Ne, já, já o tom mluvím tím, proto, že tady řvali, že Rusové jak si se ten, ten satelit, no. který nebyl potřebný. Takže tím ohrozili tu mezinárodní vesmírnou stanici protože ty trosky lítly strašně blízko okolo ty, ty, ty... No, nějakých 300 kilometrů. No, no, no. No, no. Ale oni to ukazují jako demonstrativní ten, co by mohli udělat s jejich komunikačníma s těma s, satelitama. Ano. Protože dneska se to všechno přijde přes to GPS. Co, o, o čem se nevluvil, no. my jsme, myslím, už o tom mluvili, je to, že ten satelit byl mrtvej. Byl, ano, to jsme mluvili, byl mrtvej, ano, no. ano, ano, Oni ho po toho taky odpálili, aby demonstrovali, že to umějí. Což je, to je nebe a dudy, to tady jsme řádově úplně někde jinde, protože trefit se do něčeho, co vysílá, tak to vlastně na sebe navádí ano, jo, ano, ano. tu raketu samou, ale tohle, když je to mrtvý kus ničeho, kus tak, železa. tak do toho se trefit je problém. Mm -hmm. Trefili se. Trefili se. Ivane, máme před koncem, takže... Myslíš... Ned, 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 nedopověděl no. jsem to. Samozřejmě tyhle ty lety tlaky, tyhle ty zbraně, které jsou na straně Ruska, to, co jsme tady všechno řekli, ještě není všechno, protože je třeba si uvědomit, že tak jako karibská krize byla, co se týká přes Kubu, tak dneska má v podstatě Rusko ty samé možnosti. To znamená ono, pokud američani by nešli na toto, tak další krok je, že Rusové si rozmístí svoje rakety na Kubě. Ta možnost tady pořád je. A nejenom na Kubě, máme tady Venezuelu. Mm, ano, ano, oni to nabízat dokonce. Jo? A další mm. jeho americká země, která to, to tak máme Nicaraguji, mm. kde v poslední době proběhlo několik převratů a, a američani tam řádili a oni je tam nemají rádi. Mm. Takže to je další země, která by byla schopna přijmout ruské rakety na své území. A... Podle situace z Afriky, kde se objevili ruští vojáci, tak tam v podstatě zavládl klid a mír. Ono je to obrovský precedens, protože pokud by se v těch třech státech objevili ruský základny a najednou by tam přistala fungovat mafie, najednou by narkoma, narkobaroni odešli, řekněme to takhle, najednou by tam začal fungovat normální stát, no tak ta Jižní Amerika by se změnila. Šíleným způsobem. Hmm, hmm, a asi pravděpodobně pro někoho ve Spojených státech špatným způsobem, protože oni vysávají tu Jižní Ameriku naprosto stejně, jako vy vysávají nás. Takže když si všechno tohleto položíš na stůl, tak Rusko musí jednoznačně říct to, co řeklo. My prostě se bránit budeme a my tu armádu použijeme. A Putin to před, už ukázal v Syrii, že prostě, když není vyzbutí, tak, tak, tam tu, ar tak tu armádu použije. Což je argument, který donucuje Ameriku, aby sedla za stůl, aby emiseři lítali do Moskvy a zpátky. A to, co vykřikuje Evropská unie, nebo co vykřikuje NATO, není podstatné. NATO i Evropská unie jsou ve vleku Spojených států, pořád. Tam je dominance Spojených států, takže pokud ve Spojených státech řeknou, že to bude takhle, tak, tak Stoltenberg může vykřikovat, co chce, hmm, hmm. ale udělá to, co dostane z Washingtonu. To je jasný, to je jasný. To je no. vždycky tak. Tím to bylo. Ale abychom nemluvili o tom, já osobně se domnívám, a to je moje otázka poslední, protože máme před přestávkou, že zase je to jenom takový gorilý bouchání do, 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 do prsou, že je to řinčení zbraněma a že z toho v podstatě nic nebude. Z jednoho prostého důvodu, Protože řekli Rusové jasně najevo, ať si nemyslejí, že oni by tady museli ty diversifikované cíle ničit, ale že by šli i na ně. A navíc jsme tady nezmínili ještě velkou a silnou Čínu. Takže já si myslím, že žádná válka v lednu nevypukne. Já použiju slova velkého válečníka čínského, Sunce, který řekl, už jsem to dneska už jednou říkal, ale já to zopakuju, že schopný vojevůdce začíná válku tehdy, když ji má vyhranou. Putin tu válku už teď má vyhranou. Samozřejmě není ten výsledek teď vidět, musí proběhnout nějaké kroky. Ale to, že američané se stáhnou zpátky minimálně do západního Německa, to, že Ukrajina, teď budu trošku věštit ze skleněné koule. Do jara přileze pokolenou k Rusku. Tam dojde k nějakým, byť možná neviditelným, ale jednoznačně faktickým změnám. Protože už teď nemají čím topit. Že Evropa přileze pokolenou, protože se zastavil plynovod Jamal. Takže jediný plyn, který vede do Evropy, je Nord Stream 1. Čímž i nám se strašně zdraží teplo, a i nám se strašně zdraží elektřina, mm, mm, přestože mm. my jsme absolutní vývozci. To všechno jsou páky k tomu, že ta, ty armády se stáhnou. Jestli na to bude nebo nebude, nebo tohle, to, to není podstatné. Podstatné je to, že to, jak se bude na mezinárodním kolbišti kdo chovat, O tom bude rozhodovat Rusko. V Evropě 100%. Tak uvidíme. Vážení přátelé, vy můžete už na Ivana krátká chvíle psát sms na telefon 731 720 756 a o čtvrt na devět, když se tady s Ivanem zase sejdeme ve studiu, tak budete moci volat přímo do vysílání. Takže teď si pustíme pár Pěkných písniček a protože Martin Dukát hrál celé odpoledne koledy a vánoční tematiku, tak já pustím zase normální muziku. Nevánoční, abych tak řekla. Tak, čtvrt na 9 a 15 šenou. I Máme po přestávce, jsme tady. Ivane, ještě jednou vítej tady u nás. Děkuji ještě jednou dobrý večer. Ne, doufám, že ti tady ta voda nebude přicházet. <laughs> Eh, tak poslední otázku ode mě tady, než dáme uhum. prostor posluchačům. Eh, Ivane, prosím tě, co si myslíš o tom, jestli si tady Evropaní dokážou udržet eh, tu tradici těch krásných Vánoc, tak jak jsme je znali my, anebo jestli nám ta Evropská komise eh, zničí, kromě dalších, třeba já nevím, nesmíme mít tuzemský rum, nesmíme mít pomzákové máslo, nesmíme mít zabíjačky, aby jsme si tam mohli pozvat známí příbuzny. Jestli pak dokážeme si udržet Vánoce vůbec, a nebo za, nějaký čas tady už Vánoce nebudou, ale, jak to říkala ta Paliová, ta marcká komisařka, že to bude dovča nebo volno. No, Nemám momentálně křišťálovou kouli ne, na jak to si myslíš, jako? Nicméně nevím, jak celá Evropa, to je pravda. Nicméně tak, jak znám a cítím, jak se žije na území zemí koruny české, tak i přes 300 leté působení Habsburské monarchie, přes totální germanizaci našeho prostředí, změny kultury a snahy všech těletěch dosáhly Němci, anebo ty poněmčení, akorát toho, že přišel Junkman, Dobrovský a další obrozenci a ten náš tradiční slovanský duch se opět tady objevil. Je pravda, že samozřejmě nějaké následky tady zůstaly. Když se řek, podíváme do jazyka českého, je tam spousta germanismů, je tam spousta slov, která, řekněme, ve slovanské tradici, ve slovanské podstatě neexistuje. Jsou převzatý z německého jazyka. Což no, jako, to je vývoj všech řečí. To je, to, to je prostě to je tak. Pravda. je. Nicméně já věřím, já jsem přesvědčený, že český národ se ohne ve vychřici a když ten tlak poleví, tak se zase zpříčí zpátky. Já jsem taky přesvědčený že ty Vánoce si nenecháme, nenecháme vzít. I když se obávám, už jsem četl dneska, jak je to strašlivě, strašlivé, kolik stromků se zničí tím, že se uříznou a pak se vyhodějí nebo spálejí. Já mám známé lesáky a oni ty stromky musí vyřezávat tak, tak jako tak. Jako tak. Jo. Takže to jsou jenom takové výkřiky těch zelených. A no navíc jsou místa moc... jako třeba pod elektrickým vedením vysokého napětí, a další je další, kde prostě k tomu dochází. I ta lesní školka, vlastně, když se vysazuje, tak se ty stromky dávají kousek od sebe a pak se to musí prořezat. Přesně, a tyhle, tyhle prořezy jdou na Vánoce. Jako to je prostě jedno s druhým. To je symbioza. Mám tady jednu sms upozornění, mm -hmm. že sice to není podepsané, takže bych to neměl ani číst, ale prosím vás, podepisujte se, nebo já opravdu nebudu číst nepodepsané, anonymní. SMSky, že to VC, o kterým jsem mluvil, že je ve Vídni. Já máte pravdu, tohleto, kam chodí na tu velkou, je ve Vídni, ale tyhle ty unisex záchody jsou všude po celé západní Evropě a já jsem tam viděl fotografii tého uh -huh. takového podobného záchodu z Faříže. A takže ta, kterou teďka budou rušit, protože tam chodili těli na velkou a přitom ty normální záchody tam nejsou. Tak to bylo opravdu ve Vídni. Ale znova říkám, jak to nebude podepsané, už to číst nebudu. Tak další. Dobrý večer, pánové. Víte o tom, že se připravuje falešný chemický útok na Donbass ze strany soukromých jednotek USA na Ukrajině, píše Josef. No, jsme kdyby nás tom... Josef poslouchal, tak by zjistil, že jsme to říkali. Že? Ale my jsme to říkali před pořadem. Aha, my jsme si to povídali Aha. před pořadem, ale pořadu jsme to neřekli. Takže já tak se omlouvám, to se omlouvám. Ano, řekni to. Ano, podle tohle informace je potvrzená, dokonce je to oficiální informace, kdy bylo zachyceno, teď abych nekecel, myslím, já si čísla moc nepamatuju, ale myslím si, že je to 140 anglicky mluvících lidí, kteří byli Zafixováni jako příslušníci soukromé armády, nebylo dřív, řečeno které, ale Dřív se, dřív se to jmenovalo Blackwater. Black Waters, no. A dneska to je akademie, protože to Blackwater bylo tak sprofanované už, takže to přejmenovali na akademii. A podle toho, jak oni mezi sebou se domlouvali, tak právě tam z toho vzniklo to, že oni se domlouvali na tom, že provedou prostě útok s braněmi hromadného. False ničení. Flag na, na, tak na jako linii to, jako nebo Luganska. To, jako to bylo, udělali výlí přilby ano. v Tisiri. Má tak máme tady telefonát první, tak já ho vemu. Tak slyšíme se? Ne, slyšíme se, ono mi to vypadlo. Herdek. Takže pokračujeme ještě k tomu. Zavolejte prosím vás znova, já jsem tady, se mi objevil nějaký nápis a já jsem na to š a, a ono, ono to spadlo. No. no. Takže než nám ten dotaz zavolá znova, tak to domluvíme. Tyhle, ty samozřejmě, to je věc, která byla oficiálně podchycená, byla oficiálně zveřejněna na ruských servech. Dokonce myslím, že o tom mluvil pan Šajgu. Jo, jo, jo. jo. Že, že tohle to zachytili. Ano, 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 ano. ano není, to, není to poprvé, už je to víckrát, se to stalo. že? Jo. Je třeba připomenout rok 2014, kdy. V podstatě vojska, která byla v Ilovajském kotli, která zautočila na Doněcka, byla tam uzavřena, tak po, řekněme, prozbě západních činitelů tyhle ty vojáci byly puštěni pryč, protože tam bylo zachyceno spousta amerických, anglických, britských, francouzských, z států, polských, Český. Ano, byli tam vojáků. polská jednotka dokonce, ano, dobrovolnická. se to jo. psalo. Kanaděni tam byli, ano. Což tak. by byl obrovský obrovský mezinárodní pluser. Je třeba, aby oni si uvědomili, že dneska už jim nikdo tohletu milost, benevolenci, nebude, benevolenci dělat. nebude dělat. Prostě půjdou do zajetí, pokud to přežijou. Tak ten telefonát teďka, no, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Leoš Žbucký a vás zdravím, pane Vladimire, a taky zdravím velmi váženého hosta Ivana Kratochvíla. Takže Ivanovi Kratochvílovi chci popřát, protože je před Vánocem už naposledy na Svobodném rádiu, tak mu chci popřát šťastné a veselé Vánoce a hlavně do toho nového roku hodně štěstí a úspěchů. A ať se všechno uh, dopadne vš uh, tak dobře, tak jak si to všichni přejeme. A pane Vladimira, já ještě bych chtěl dneska ještě poděkovat uh, Drahoši Durajovi, já už jsem totiž u něho po, po té nemocnici, mm. a Janu a Janu Dvořákovi z Lážánek na Tišnovsku, který mě vyzvedl z nemocnice a projezdil opravdu všechno, co bylo potřeba, aby všechno dost, vyřídil, co bylo potřebné. Yeah. Takže opravdu chci velice poděkovat jo, a, a jednak chci poděkovat i vám, Svobodnému rádiu, protože v nejtěžších chvílích jste mě jako Svobodné rádio jako hodně pomohli a hodně jste mě psychicky i podrželi Uh, protože ono jako bypass není jednoduchá operace a, a chci poděkovat i všem posluchačům, uh, kteří mě podporovali uh, také. A co se týče uh, přání uh, šťastných a veselých Vánoc, to si necháme na zítra. Uh, tak, takže zítra uh, se už budu těšit sám na Timoteje a metodě, které budou u vás ve studiu. Takže opravdu všem ještě jednou velký dík. Hmm. díky. A jsme rádi, že to dobře dopadlo a že to máte ty svý problémy aspoň trochu vyřízené. Takže vám přejeme všechno dobrý, ale jak jste říkal správně, pane Budský, zítra se ještě uslyšíme. Ano, ano, uslyšíme, ano. Tak jo, přeju dobrý večer a Ivana Krasochvilova uh, zdravím, Ivanku, ahoj. Díky, Díky, ahoj. <laughs> tak jo, díky. <laughs> Na sklát. Na, sklát. Na sklát. Tak to je dobrá zpráva, že Jestli yeah. můžu zareagovat na Leoše, nevím, jestli jeho stav, jestli jste se nějak bavili o tom. Já bych mu chtěl, takže už není na drátě, jo, takže nemůže reagovat, dělám to schválně, bych mu chtěl strašně poděkovat, protože on i v té situaci, ve které byl a byla velmi těžká, tak i v této situaci v, v podstatě se rozhodl, že mi podpoří finančně v mém, řekněme, tom právním zápase. Díky spolupráci Svobodného rádia, tak ty peníze mu byly vráceny, protože pro boha ten chlap je v, v takových s, s proměnutím sračkách, že, že bych se styděl od něho ty peníze vzít, ale je vidět, že prostě ti, kteří mají nejhloubš do kapsy, jsou ochotní se dělit. A pomoci, druhému, a, a pomoci druhému. A... Já strašně, strašně si toho vážím. Strašně děkuji všem, kteří nás podporují v našem úsilí, který podporují Svobodné rádu, který podporují mě. A tohle to je obrovská solidarita a ten jeho čin toho Leoše, schválně to říkám tak, aby nemohl reagovat, už ho neber. <laughs> já si toho já strašně vážím a je, je třeba takových lidí si vážit a já mu strašně moc děkuju. Tak jdeme dál. Tak jdeme dál. Všechny, takhle já jenom, Chci říct, že tam, jak děkoval, tak ten, ten dík patřil především Soně Zikmudové, protože ta s ním byla neustále ve styku, každý den. A v době, kdy nemohl mluvit, když byl těsně po operaci, tak tam volala několikrát do té nemocnice, protože to tam měla vyřízené toho, že a ptala se na jeho, na jeho stav, jak to probíhalo, ta operace, jak je. Takže tam ten dík Leoši, Leoše budského patřil především především Soněziku, mm -hmm. abychom byli spravedliví. Tak. tak jdu na další, na další SMS-ku. Všechny moc pozdravuji. Můj, můj názor je, že Rusko takovou válku si nevezme na svědomí, avšak cítí se velice ohroženo a je připraveno. Píše Karel z Przně. Tak jestli chceš na to reagovat, Ivane? Jako Rusko nechce válku. Rusko potřebuje vítězství. A ty podmínky jsou jednoznačně dané, položil je na stůl a buď to tak bude, anebo to tak bude. Rozdíl bude pouze v tom, nakolik utrpí ta druhá strana, jestli utrpí jenom jejich nafoukanost, anebo jestli utrpí ekonomické a vojenské ztráty. Jinak, jinak, ta otázka položená není. Tam to, Někteří lidi hovoří o ultimátu, ale to není ultimátum, to je popsání stavu. Stavu, do kterého prostě hegemon, když v době, kdy byl hegemonem, kdy měl jednoznačnou převahu, tak postavil pravidla takovým způsobem, že nezáleží na tom, kdo má pravdu, pravdu mám vždycky já. Pravdu má ten, kdo má silnější kanóny, se tak, říkalo, ano. ano jo? A to je prostě ta politika, která není dlouhodobě udržitelná. To není rovnoprávná politika, to není politika rovnoprávnosti, na kterou my, jako slovanské národy, a myslím si, že my Češi obzvlášť jsme na to strašně citliví. Tak já si osobně Ivanem myslím, a bavil jsem se o tom i s dalšími lidmi, kteří se o to zajímají, takže to řekl úplně jasně. Všichni tři nejvyšší představitelé ruské federace, kteří to mají tohle tu otázku na stole, to znamená jak Vladimír Putin, tak Sergej Lavrov, tak i Sergej Šojgu, ministr obrany. A ty jasně řekli, že Rusko nikdy nebude provozovat expanzivní útočnou válku. Oni to nemá nikdy v nikdy nedělali. Nikdy to nedělalo. Ale že mají svaté právo, a teď teďka parafrázuju slova Vladimíra Putina, na využití veškerých zbraňových systémů při napadení a že je Rusko využije. Ano. A jestli má jít Rusko do nebe, řekl, tak Spojené státy půjdou do, do pekla. pekla. A já jsem přesvědčen o tom, stoprocentně přesvědčen o tom, že i ti američtí jestrábové, kteří vidí válku jako jediné východisko z kre ekonomického krachu, k tomu se dostaneme za chvilku, tak že si i při tom všem uvědomují, že rozpoutat válku s tak silnou jadernou e e mocností, jako je Ruská federace, protože ta je dneska opravdu jedna z nejsilnějších, takže že by to bylo konec planety. A navíc jsme tady vůbec neprobírali to, že mezi správnými chlapy platí podání ruky víc než podpis nějaké smlouvy, které američani stejně nedodržují, jak je vidět s Gorbačovem a, a z NATO. Tak si slíbil eh, Vladimir Putin a Sitting Pin si slíbili vzájemnou vojenskou pomoc při napadení. Ano. A s tím, Nepočítají Spojené státy, pokud by chtěli vyprovokovat válku v Rusku nebo s Ruskem, že by tady měli válku, kterou nemohou vyhrát. Oni sice, Ivane, co říkáš na to, že američtí generálové, nedávno zesnulý generál Rumsfeld, prohlásil, že válka na dvou frontách, který ty současní, říkají, že by to v pohodě zvládli, takže vždycky vedla k porážce. Myslíš si, že? by si to troufli udělat válku na dvou frontách, teda tady, tady netroufli. Na, netroufli. na Evropě a na východě s ne, Čínou. Netroufli, protože dokonce i ve vojenských doktrínách oni se dostali maximálně k jeden a půl konfliktů, že jsou schopní ekonomicky to utáhnout, ale to je 20 let zpátky. Mm -hmm. A mezi tím ta Čína šíleným způsobem ekonomicky zesílila a Rusko Vojensky šíleným způsobem zesílili. Takže oni dneska nejsou schopní vést žádnou světovou válku. Takže proto já se domnívám, že žádný konflikt s Ruskem nevznikne. Ne, je to jenom otázka, nakolik budou muset být rusové důslední ve spolupráci s Čínou, abychom na ní ano, nezapomněli, ano, ano. protože Čína dala palec na, na ten papír, který Rusko předložilo Spojeným státům. A Irán... A Irán taky, ano. Takže v podstatě tam jde jenom o to, nakolik oni budou, řekněme, nediplomatiční, a nechci říct, hloupí, mm, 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 nabubřeli. Nabubřeli, že jim prostě, že jim bude stačit si spočítat, že jedna a jedna jsou dvě a budou se podle toho chovat, anebo se nebudou podle toho chovat, a pak jim přestanou fungovat některé základny. Pak jim přistane fungovat třeba základna v Německu s jadernýma zbraněma, stane se spousta dalších věcí, může jim zmizet ze světa jeden svaz letadlových lodí. Prostě těch výstražných možností je spousta. Protože to, že zmrzne Evropa, to, že zmrzne Ukrajina, tyhle ty americké je třeba by vůbec nezajímá. Ono tam se taky bude hrát, teďka se hraje taky velmi rozehraná velká hra o Indii, protože Indové používají teďka ty ruská letadla a je to už asi 3-4 roky zpátky, jsem četl, že Indie se zúčastnila spojeného leteckého cvičení ve Velké Británii, NATO a Spojené státy a Indie a ty ruské SU-35 v devíti případech z deseti těch vzdušných soubojů těmi fotoků, nebo jak se, jak se to tam dělá, tak vyhráli. Takže o Čínu se teďka hraje. a O, teda Indii. o Indii. A musíme si uvědomit, že během pěti let to bude svět stát světa. A Rusové opravdu s Indií vážně počítají, protože Indie má vlastní analog kinžálu, jmenuje se Brahmos, nemá teda ty parametry, co má kinžál. Nicméně je to v podstatě vývozní nebo licenční varianta kinžálu a vyrábějí to ve spolupráci s Ruskem. Takže... A navíc je to jaderná velmoc taky. A je to India. jaderná velmoc, takže Rusko opravdu dělá všechno pro to, aby Indii vytrhlo z Commonwealthu a pomohlo jí Indii k absolutní samostatnosti Nezávislost. a nezávislosti. Aby prostě, a čímž teda vznikne další samostatný hráč na geopolitické scéně, takže to, že dneska máme v podstatě ne dualitu, ale tripartitu, tak tím už se vlastně vytváří mnoho národnostní, nebo ta parita bude větší a pak má smysl takový věci jako OSN, protože to je platforma, na které tyhle ty můžou se domlouvat. Já jenom přidám jednu do jednu informaci, která je všeobecně známá, že Indie je členem BRICSu. To znamená toho společenství, které chtějí zrušit petrodolár a nahradit to zlatem krytou měnou. Ano. Takže taky Indie je vedle Ruské federace a Číny třetím nejvyšším nakupovatelem zlata právě kvůli tomu BRICSu. A jediný problém, který tam tady ty, ty státnici z těch tří států mají, také je s Jihoafrickou republikou, která tam původně byla. Ovšem to, co se děje v Jihoafrické republice, tak jim to dělá vrázky na čele. Ano. Ale jdem radši na ty, na ty otázky další. Ano. Tady to Tady Začíná toho, to lítat. <laughs> Začíná to lítat. Takže, bez dotazu, přání krásných Vánoc z kruhu nejbližších a ve zdraví prožitých. Vám, pane Kapale, Ivánkovi, rodině a posluchačům Svobodného rádia, přeje Věra Skutné hory. Děkujeme. Děkujeme mu, Věro, pravda. všichni děkujeme. Jdeme dál. Rusko uzavřelo severní cesty a bude uzavírat Černé moře například z Putina, píše Zuzana. Ono to s tím Černým mořem nebude zase to uzavírání až tak důležité, protože Dardanely ovládají a Bosport ovládají Turci. Takže a Turci jsou členy to. Takže tam to bude. Tam a to to... Turecko jako takový je Černý Petr, nicméně má pravdu v tom, že nikdo si nedovolí z, z možných protivníků Ruska momentálně v Černé moři dělat nějaká alotria, protože Varšavenky mu to vysvětlí. No, protože tam se může jedině, jedině do Černého moře, jedině přes středozemní moře a tam, takže ono to tam bude ještě, ale Černé moře Rusové uzavřou, to jako já tomu věřím, jo. ale oni tam stejně ty anglický diplomati už říkali, že se na tohle to můžou vykazat, že tam budou posílat ty lodě, takže museli Rusové po, v podstatě upozornit na to, že by mohli dopadnout jako před časem torpedor, torpedobarec Donald Cook. Ano. <laughs> tak v další telefon dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pane Kapala, pane Kapale Vás, pana Kratochvíla a já mám takovou otázku, zapletalova ze Zlína. Já jsem slyšela, už jsem se teda chtěla na to zeptat dlouho, ale mám teďka tak blbé služby, že mi to nikdy nevyjde prostě zeptat se nikoho, protože to už tím obyčejně. Hmm. Že jak Bělorusko uplalo ty migranty na polské hranice, takže to udělali schválně na to místo, protože při Poláci tam budují nějaké základní nebo něco pro americké rakety na odpalování. A proto tam pri Poláci nechtěli pustit ani ty e, novináře. Jestli, teda chci vidět, jestli je to teda, nebo jestli je to nám nějaký test. Tak to nevím, my tam nebyli. Aspoň já tam nebyl. A... Já jsem tam taky nebyl, protože už tři čtvrtě roku nesmím opustit území České republiky, a jsem v tomto směru velmi e, kontrolován, řekněme to takhle. Nicméně, odpovím vám. Takže určitě to nebyla základna pro rakety, protože na to je příliš blízko hranic. Nicméně, co si se tam budovalo, co by se nemělo budovat, o čem se nemělo mluvit, co se nemělo dostat na vědomost normálních lidí, v veřejnosti. V veřejnosti a tímto způsobem to bylo profláknuto. Takže hmm, máte to, pravdu, ale rakety to nebyly. <laughs> já jsem se dočetl. Že tam stahovali. Já jsem se, paní Zapetelé, dočetl, že tam Poláci stahovali právě do těchto míst dalekonosná děla. Něco podobného, jako máme my nakoupit ty Cezary. Jo, takže, takže takhle jsem to se četl takovou informaci. A... Jo, tak, takže bylo tam teda něco. Něco tam určitě bylo, určitě určitě. Něco, určitě jako ten, ten svůj, svůj účel, tahle ta afera splnila, protože prokázala. To, že Polsko tady hraje betla, když to řeknu lidově, a, co a když už se bavíme o tomto tématu, došlo tam k takovým excesům, že dokonce jeden z polských vojáků utek do Běloruska, požádal no, o, ano, ano. o politický azyl a veřejně do televize prohlásil, že tam stříleli ty migranti. Polští, polští vojáci ano. stříleli tyhle ty migranty do Týla, že tam normálně vraždili a že vraždili i polské občany, ty dobrovolníky, které jim tam chodili no, nosit jako jídlo a tyhle ty věci, protože se objevili někde, kde neměli a zjistili něco, co neměli. Aha, no. Hm, hm, hm. Jo? Tak. A jinak Lukašenko, musíme se ještě uvědomit, Lukašenko prohlásil, že pokud Poláci má obavy, že chystají vpád do Běloruska, tak že není vyloučeno, že veškerý plyn, který jde do Polska, tak jde přes Bělorusko, takže ho zavře. No tak ho zavřeli, to je ten Jamal. A to je ten Jamal a ten je zavřený. No, no. no však to přiteče pr teďka naopak. Nebo co? No to teklo chvíli jenom nebo to, ale dneska jsem četl, že Jamal je zavřený a není to zásluhou Rusů, takže zřejmě Lukašenko. No, no. Jo, jo, jo. A to, že to teče naopak, znamená, že z evropských zásobníků teče plyn do Polska, aby Polsko nezmrzlo. Otázka tam. je, jak dlouho jsou schopni tohle dělat, protože to, co teče do Evropy, nestačí na evropskou spotřebu. Jo? No, Evropa já... je v situaci, že není schopná přežít tuhle zimu s tím plynem který... Bez plynu. Který... No s tím plynem, který má k dispozici. No. Protože no. ty američani s tím svým slavným frekovacím plynem řidličným, tak oni nabízeli Polákům sice za droho, v peníze, ale pak přišla Čína a nabídla jim takový peníze, že američani podepsali smlouvu na 30 let dodávání plynu do, do Číny. Takže se na Poláky vykašlali. No, tak jako, to chceme od Ameriky, může. No samozřejmě, jak šef, jak šef. Šef, jak šeft, ano. A američani no. jsou známí tím, že ctí své přátelé jenom po tu dobu, pokud je potřebují. Slyšela jste no. někdy takové to heslo, neber to osobně, je to biznis. Je to, je to v amerických v těch kovbojkách nebo v těch amerických, ježiš, no jak tam vždycky někoho pozabíje a pak, pak, pak. pak Trillerech. Trillerech, jo. Že vám ho přijde zabít a řekne mu, ne, neber, to, to, neber to osobně, je to biznis. No, no, no. mm. Takže tak, to ne, neberte to osobně, že vám bude zima, ale je to biznis. No, no. Děkuji vám za odpovědi moc. Mějte se zkávalo. Zkávalo. Ježíš, já jsem to vypnul, dřív. dřív. já se vám omlouvám. Přeju taky krásné Vánoce. No. Vemu další telefon tady, tak, dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Zuzana Kladno. Zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem vám chtěla říct, že tankery americké se otočily zpět do Evropy, protože v Evropě je tak vysoká cena, že se jim to vyplatí prodat v Evropě, takže ostrouha Ázie. Je takže, to poslední zpráva. Jo, dobře, takže to jsem nevěděl, děkuju. Je to krásné, <laughs> že <laughs> aspoň <laughs> vidíme, jak uvažují američani, ano. smlouva, nesmlouva. Ano, ano, business je business. Ano, ano, ano. Z, jedné, z jedné <laughs> strany je to dobře, že aspoň něco přijede, nicméně to, co je na těch tankerech, ty, ty, ty spotřeby celkově, jaká Evropa má, to moc nepomůže. Nepomůže, přesně tak. No. Oni, nebyli no, no, schopni, tak. oni nebyli, schopni, oni nebyli Ale je to... 20% po spotřeby, takže to... Je to dobrá informace, paní Zuzana, protože ano. já jsem to nevěděl, zase jsem to nikdo nečetl. Aha. No já As... čtu jenom ruské smy, takže na ruštině a v angličtině. Tak jo, díky moc. <laughs> Pozdravujte Ivánka. Děkuju, slyším. Iván <laughs> tady sedí se vedle, naschadanou. Takže, naschadanou. tak jo. Takže to je aspoň jasná zpráva o tom, jak fungují americké hmm. obchodníci a americké vztahy. Tak je. Vždy s otevřenou hubou poslouchám vašeho hosta. Vážím si ho, co udělal pro lidi a za co je teď perzekuovaný. Já jsem procestoval určitou část až po Kamčatku a vždy jsem narazil na dobré lidi. Sice některé národy se neměly rádi, třeba kabardinci a balkarci, a tak dále. Strávené chvilky s nimi v kysláku je pro mě nezapomenutelné. Zdraví Jarda z Raspenavy. Jinak hezký Vánoce. Děkujeme, díky moc. Tak ono, Ivane, ty, to, že se tam některé ty národy nemuseli, tak to je, tak to je všude po světě. To Ale je, to je celkem jasné. To je do dneška. A je to všude. A krásný příklad je, je situace v náhorním Karabachu, že pokud Arménie i Azerbajdžan jsou součástí ruské federace nebo ruského světa. Tak sovětského svazu to bylo. No ale i předtím. Tak přestože na sebe cenili zuby a byli ochotní se pozabíjet, tak tomu nedošlo, protože prostě nad nima byl báťuška cara, ten to nedovolil. Hmm, ano, protože od paměti Arménie to je nejstarší křesťanský národ ano, vůbec na světě. Ano a, a azerbaňčáci jsou zase muslimové. jeden z nejstarších národů Evropě muslimských. No, Turkický. Teda v Ázii. No. vlastně muslimové. Ano. Takže ty se neměli taky rádi, to je jasné. Ale jak jsi říkal, pokud nad nimi někdo byl, tak tam udržel. Ale to máš to samé jako Jugoslávii, Dokud žil tyto protože tak ty, byl klid. ty to fungoval podle ruského modelu. No. No. A přitom se ze Stalinem nemusel. Ano, ale tu metodiku prostě... Ano, ale tam se... Já jsem se bavil s těmi, s těmi, s těmi Srby a Slovinci. My jsme byli na návštěvě ve Slovensku a oni tam právě říkali, že za tyta se to vůbec nedělo. Vůbec to nikomu nepřišlo na mysl. Takže se stávali běžně uzavírali třeba srbo-chorvatské manželství, ano. ale potom, když se vyprovokovaly ty nacionalistické vášně, schválně, takže třeba došlo to, že srbský manžel zavraždil chorvatskou manželku nebo naopak. Že to došlo i v rodinách, jo. Brácha a šel proti bráchu, protože byl každý jiného vyznání. Nebo jiného toho. Ten ale, byl vyspománěn, ten byl, byl vyspománěn. A to je přesně, já se obávám, že tak, jak rozvířili tu záměrně tu etnickou nenávist, za prvé etnickou, za druhé náboženskou, takže o to se teď snaží díky tomu očko ne očko tady u nás třeba v České republice. Aby takováhle nenávist mezi lidma povstala, a mě to strašně mrzí, mm -hmm. protože já tvrdím, a určitě i ty, kdo se chce nechat očkovat, nechce nechá očkovat. Kdo se nechce nechat očkovat, nechce nenechá očkovat. Ale zdraví lidé, jak očkovaní, tak neočkovaní, by neměli být diskriminováni. To je můj postoj. Ale ty jsi oportunista. Jak pak má Pfizer přijít ke svým miliardám? To mi je jedno. <laughs> je to tak? A když už teda chtějí nutit točkovat, tak by se mělo ze zákona nejdřív zjišťovat počet protilátek. Je tady spousta lidí. A teď jsem to dneska jsem četl, že ono primulovo heslo ze začátku, uhum. že se budeme muset promořit, že se pomalu naplňuje. No samozřejmě, to je... Ono to bylo správné řešení tehdy. Jenom, že to nepřišlo no, že to ne... dobré, tak, tak to muselo to... musel to... otočit. Tak. Jo, a tady právě tady ty, ty národy, to ty je to. Tak, jdeme dál. Dobrý večer do studia. TV nemám, ale na internetu jsem si všiml, že v hokejovém zápase Česko-Rusko měli rusové nadrezu CCCP, co vy na to? Posluchač Děnek. No, nedívám se na sportovní události a tato informace mi unikla, takže. Jestli ne, to... já se taky na sport už nedívám leta, protože sport už se sportem nemá vůbec nic společného. Ale tady bylo z ruské strany to bylo retrodrezy na počest roku 56 kdy poprvé hráli na mistrovství světa v 56. Aha. roce, aby hráli ho, tak na počest si vzali retro drezy se sovětským s tím co co co, že ho, co, co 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 a ty naši se z toho mohli zbláznit. No samozřejmě. Jako zdůvodnění ruské strany je fajn, nicméně, protože v politice, a tohle to je politika, i když je to sport, nikdy nic není bez příčiny, tak to, že v toto skoro kulaté výročí, protože to je kolik let, když je to z 56. 2016 2016 2016 2016 2016 25 60, let. 60, 60, 65 let. 65 let, no tak co je to za výročí, 65 let? Takže je to jednoznačný signál, právě proto byl takový řev. Je to jednoznačný signál, že Rusko si bere zpátky to, co mu patří a symbol Sovětského svazu, což je v podstatě poslední varianta Ruského impéria, je jednoznačná. Takže oni v podstatě, to je politický řekněme, takový signál pro ty naše politiky, aby si uvědomili, že o co Rusku jde. Tak on se v Putin netají dlouhodobě, že by usiloval o to, už jsme se o tom tady spolu bavili, obnovit hmm. ruské Ruské jako sovětský svaz. Ve svých původních hranicích. Ano, ze, v hranicích Sovětského svazu. I když by už se to nemenovalo Sovětský svaz, ale já nevím, třeba Ruská federativní republika nebo, nebo Svazová, nebo já, já nevím nějak, ale že usiluje o obnovení hranic Sovětského svazu. Bude to mi těžký. Ale důvod je ten, že já myslím, jsem se dočetl, že v těch státech, které nejsou teďka s Ruskem jako kamarádi, v těch postsovětských mm -hmm. některých, tak ve všech mají američani nadspaný biologický laboratoř. No. A, je a, a ty tam nebudou za půl roku. No uvidíme, každý se <laughs> Tak jdeme dál. Dobrý večer. Ještě k výroku o nebi a peklu. Putin dodal. Víme, kde jste. Před námi se neschováte. Ano. Tato jejich schopnost nás chrání. S pozdravem, Mirek. Přesně, ano. přesně tak. Když si prohlásil, kdysi prohlásil ten čínský vojevůdce, který porazil ty Mongoly, já teďka nevím, jestli, jak se jmenoval, tak ten prohlásil, že kdo chce usilovat o mír, musí mít silnou armádu. A vy se o každý vál. Bez ty armády silný se mír nezachová. Ne. Slabou armádu má jenom ten, kdo je vazal. A nebo komu je to zakázáno? On jako no, se je vazal. No. Ano. Jsme vazalové. Dalším. Zdravím všechny příznice Svobodného rádia. Putin jasně řekl, že vojáci na frontách umírat nebudou, ale ti, co vydají rozkazy. No a? To je jasné. Za pět minut máte naše rakety v generálních štávech. Zdraví Karel Suherského hradiště. Takže, takže vidíš, to, že vidíte, že mezi lidma ta informace není. Je, je. je, ano, ano. Tak tady je další. Dobrý večer, vážení pánové. Děkuji za další pěkný pořad s oblíbeným hostem. A také já chci popřát nejen pěkné svátky v pohodě a hlavně ve zdraví vám i vašim blízkým, stejně jako všechny dny Nového roku. A k diskutovatému Domnívám se, že do oblasti napětí na polské hranici poslali Slováci samohybné houfnice typu Dana a Zuzana, respektive ty inovované varianty. Se srdečným pozdravem Jirka z Pardubic. No jenom Slováci i další, kdo mají ty lety Dany a Zuzany, protože na rozdíl od jiných systémů, oni jsou nezávislí na GPS. <tějšení> jo, takže oni se umějí trefit což to byla reakce právě na, na sundání toho satelitu. Ale teď mi ty Ivane, jednu věc, prosím. Je to na hranicích s Běloruskem. Mm -hmm. Tyhle ty Dany, Zuzany a ty polský nějaký, já nevím, jestli mají Cezary nebo koho mají, tak to jsou kanóny, které dokážou střílet až 35 km daleko, jestli mm -hmm. se nepletu. No. Na co oni tam potřebují takhle dalekonosné děla? Přece kdyby tam byl pohraniční konflikt, tak ty děla jsou na nic No, to, to jsou útoční děla. Ty, ty děla jsou no, na, likvidaci obrněné techniky a živé síly. Ale to znamená, to na to, a dálku. No 35 km není dálka, to je, to je, první sled armádní. No ale kdyby oni přes ten dostřel, protože je každý je ten, ten dalekonosný kanon, no. tak se nemůže sklopit tak, aby střel třeba do, do 5 pěti zálenosti, když to obejdou. Ale oni taky nejsou na to, aby byli v první linii. Jo? Když má rozstřel 35 km, tak počítej s tím, že bude stát 10-15 kilometrů od linie do Aby spadali to tam, kde to padá. Aby nebyly hned na první ty. A na rozdíl od těch slavných Cezarů. tady v obsluhy jsou pod pancířem, je to všechno automaticky a je to, jsou všichni schovaní, takže mají šance na přežití. Teď V obsluha Cezarů je ideální cíl pro partizány a, hmm, a hmm. pro ty průzkumné jednotky, které jsou posíleny do zázemí právě protivníka. Ivane, ještě jednu je záležitost. Já jsem se dočetl, že zatímco my máme dostatečný počet těch bojových, vrcholně vybavených ruských vrtulníků Mi-24, to jsou ty takový ty takový s těma křídilkama na rakety. Ramboje. Ramboje, no, no, no. Tak my se jich budeme zbavovat, který by mohli po, po modernizaci. modernizaci spíš komunikativní a mm -hmm. tyhle těch to sloužit dalších 30 let. Tak my si kupujeme vyřazující typy amerických vrtulníků, no. vyřazovaný typy, ale Poláci, amerikanifilové, Filové, si budou rekonstruovat svoje MI-24 a nebudou nakupovat nové vrtulníky. No, protože Poláci jsou na hlavním směru případného válečného tažení v Evropě. Tam tudy táhnul už Napoleon, táhnul hmm. tam tudy Hitler, takže další potáhne tam tudy. Když to my jsme bokem, my jsme vedle, takže tady můžou být umístěny tyhle ty... No ale proč tedy chtějí ty ruské vrtulníky? On... Proč si je necháme? Budou je modernizovat. No, Poláci si je nechávají. No, nechávají, protože proto, proto, oni jsou v první linii. Oni potřebují vrtulníky, které jsou k něčemu. Tak. Takže to my je budeme používat nějak, jako že se někam někdy, možná někdy pošlou. Mm -hmm. jo? My nejsme na hlavním strategickém směru, my jsme vedle. Jo, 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 na vedlejším jo, jo. směru vždycky se dávala Takže starší tě... technika mm -hmm. s, s menším rezursem a tak dále. Ale oni jsou teda, aspoň co já jsem si přečetl, tak oni jsou ves, velice dobře ceněné i na západě, jako na západních vojenských těch kruzích. No. Tyhle ty, tyhle ty vrtulníky. Ideálně to poznáš na, na tom, co nakupuje Afrika, protože ty kupujou to, co je opravdu účinný, efektivní a za rozumný peníze. Já jsem se teďka dočetl a nevím, to jako nic přesnějšího, to se budu muset asi zeptat pana Kolera, nebo jestli to víš ty, že Rusové výdíje teďka nějaký supermoderní vrtulníky. No to vyvíjejí furt. <laughs> no ne, ale teďka mají nějaký úplně nějaký speciální, nevíš o tom nic blížšího. Já jsem četl, že to jsou vrtulníky to, to si tu značku, ale že to jsou vrtulníky, který, aspoň to tam zase rusové psali, svět ještě neviděl. Tak uvidíme. Mají, rusové mají vrtulníky, které dokážou dokonce udělat přemet, což normální vrtulník neudělá. Jo, že se otočí já jsem kolem loping. loping. Ale já jsem to viděl na filmu, že to udělala nějaká americká Bell. Jo? Ale ne ten vojenský, ale takový ten sportovní. no, no ale jako to je, pro vrtulník, je to obrovský problém, hmm, tohle to udělat. Takže co se týká této techniky, jako rusové mají hmm, hmm. v tomto směru, díky těm deseti letům maximální podpory, tak mají tyhle ty výkřiky. Ale co, pokud chceš vědět přesně číslo a co to umí, zeptej se Martina Kolera. No, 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 to je, on, před... je, on je palice na no, to. No, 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 já se no. budu Martina Kolera. Tak toho už. A toho pozdravuj, teda. No, já, ho budu, já mu budu volat na Vánoce soukromně, ale zrovolili jsme se, že do konce roku už vystupovat mm -hmm. nebude. Takže hm, ho budu pozdravovat od tebe soukromně. Dobře, děkuji. Mimo jiné, on, když jsme se loučili minule soukromně, teda, tak on říká, bych tě pozdravoval, ještě uvidím. <laughs> Takže jsi mi to připomněl, ale no, no. na to zapomněl. <laughs> Vážení přátelé, protože Ivan musí být nejpozději v 10.00 doma, aby, aby neměl problémy. Abych tak, mohl pozdravit svého kontrolora. Abych mohl pozdravit no. A největší sranda je, že když je u nás tady na vystoupení, takže kontrolor přijede a když tady nevystupuje, tak nepřijede. Protože oni tam chodí na Mátkově. Že jo? Takže my budeme muset končit. Takže já se s vámi loučím. Děkuju Ivane, že jsi se k nám dostavil takhle před Vánoci. Já ti přeju hodně, hodně krásné, klidné a bohaté Vánoce a věřím, že v tom novém roce se zase tady sejdeme Budu určitě a povídáme si tady. Jestli můžu požádat něco, pány, protože my, pánové, jsme zapomnětliví. Je dobré na štědrý večer, aby doma vyselo melí. Toj melí by měla ta paní dostat jako dárek a nezapomeňte ji políbit, protože to je ten největší dárek, které te své paní můžete dát. Přeji vám krásné vám. Já taky a dobrou noc. A zítra od 19 hodin tady budu mít ve studiu Beta spolu se Soněm Zikmundovou biskupy Timoteje a Metoděje, kteří, jak jsem s nimi mluvil, se již na vás velice těší a budeme se bavit především o O narození Ježíše Krista a o těch duchovních záležitostech, jak se na správné biskupy sluší. Ode mě je to vše. A přejí dobrou noc.